Dámy a pánové, přistupte blíže. Já musím začít jako cirkus Humberto, abych dostala nějakou pozornost, protože to je vždycky těžký, když člověk mluví o cloudových civilizacích a umělé inteligenci a ještě k tomu řekne v den voleb, že nevolí. No, tak toho lidi úplně odstřelej jako na místě, nebo polejou kyselinou. Já tady to říkám z důvodu toho, ne, že bych jako někoho chtěla inspirovat, nebo že bych byla takový jako dement, že vás chci do něčeho nutit, spíš jako jenom sdílem svoji svobodnou vůli a svoji svobodnou jako nějakou tezi, ke který jsem dospěla po skoro 8 letech práce v politice, asi na cca 50 politických kampaních, asi skoro 10 letech ve startupech v Londýně a v Americe a potom teďka samozřejmě v paralelní polis. Ale a tady zdravím Martina Leskovena, který je naprostý maník a dělá úžasnou práci. No nicméně, než se tady pustím do té prezentace, tak samozřejmě teďka to má trošku jinou dimenzi, trošku jiný kontext, protože se volí, všichni chodí k urnám, což je samo o sobě docela legrační, že se házejí prostě papírový A4 nebo A3 nebo ne, blbost, spíš ty menší A5 jako do plastových krabiček a teďka se to potom počítá. Já jsem byla, když jsem pracovala v politice, u spoustu sčítání jako hlasů a je to vždycky velmi jako legrační záležitost, jako když místní trafikantka prostě chudák sedí o půlnoci a manuálně takhle s takovým gumovým násadníkem na palci počítá ty hlasy, tak jako bardzo umělá inteligence. Ale než se vlastně tady do toho pustím, tak já bych chtěla dát několik FAQs, co mi lidi říkají, když jako teda nevolím, tak mi jako většinou jako vmetou do ksichtu. Tak za A je to truc. Truc to fakt není. Je to jako jenom nějaká jako akademická teze, který se držím. Za druhý, nechápu zkázu komunismu. Vzhledem k tomu, že komunisti totálně vymasili oba mý dědečky, nedovolili mít na univerzitu a jako šikanovali je po celé jako jejich život, tak rozhodně to není, že bych nechápala zkázu komunismu. Je to spíš to, že si to snažím zasadit do nějakých jako historických reálí jako archeolog, kde prostě 20 let versus 2000 let už potom jako splývávám jako v jedno a spíš se snažíte přijít na nějakou objektivní funkci společnosti, jako než řešit jednu politickou stranu od druhý. Třetí, jsem vymletej mozek z polis. To mi často lidi říkají, že teďka jsem začala chodit do polis a tak tím pádem jako do paralelní polis, pokud to někdo neznáte, tak je to vzdělávací neziskovka, co propojuje vědu, technologie a umění. A já jsem víceméně jako přijela do České republiky, byla jsem trošku zmatená, že po 10 letech v Anglii prostě člověk se tu zjeví, najednou vůbec nic nezná, najednou všichni jako hrozně horolezej a mají cepíny a jako úplně vlastně kultura, kterou jsem nechala strašně daleko za sebou a ke který jsem se vrátila po 10 letech. A já jsem našla polis tak nějak jako random, jsem tam přišla, černý barák, trošku si říkám, OK, jako estetika dobrý, je vůbec nevím, co se tam jako děje. A vlastně se to vrátilo k tomu, co jsem dělala na Oxfordu, že paralelní polis, aniž by si to často uvědomovali, tak je vlhkej sen antropologů, už asi tak jako 100 let a k tomu se ještě dostanu. Takže jenom, ne, děkuji, nejsem vymletej mozek, jenom prostě jsem našla partu lidí, která jako je mi blízká. Ta druhá věc je, že není to to, za co naše rodiny trpěly. Všichni jsme si přece vydobili volební právo, krucifix, tak proč se půjdeme dát tu A5 do té urny? Volební právo rovná se svoboda? Já nevím, já na to nemám odpověď, jenom jako chci, aby jsme o tom přemýšleli jako společnost, aby jsme nebyli dogmaticky spjatý s jedním určitým systémem, s jedním určitým statusem quo. Protože když žijete na Papuji Nový Gvíneji a nejíte každý den kokos, tak vás ty místní ukamenují, protože nejíte každý den kokos. Jo, to jsou prostě jako, já jako antropolog můžu říkat, jako, že tady ty abstraktní a zároveň jako velmi arbitrární, kulturně přebarvený jako sociální systémy, jsou jenom sociální systémy. Když se zasadíte jako homo sapiens sapiens do 3 milionů let evoluce, tak zjistíte, že to, co tady teďka řešíme, není jako ultimátní špička pyramidy, je to posledních třeba 30-50 let, jako ke kterým jsme se nějakým způsobem dopracovali, tak to všechno chci dneska rozebrat. A počkejte, potom tady mám ještě, já to tady to sbírám jako real time, aspoň vidíte, jak jako pestré je můj sociální život, jo, ale potom jsem tady měla ještě jednu odpověď na sociálních sítích, že jsem odporný ksindl, co to nechápe, tak vlastně s tím nejde akademicky polemizovat, to je možná pravda. Potom volit menší zlo a potom nemáš lepší systém. Když jsi měl lepší systém, tak volíš lepší systém. No, tak tady to jsou všechno takové ty bazální funkce a bazální argumenty, které já chci, abyste chápali v rámci té prezentace, co vám teďka chci dát. Takže ten můj alternativní systém, nebo vůbec jako ne můj, to jako se opravdu antropologicky řeší akademicky už několik desítek let, tak je koncept představených komunit, takzvané paralelní jako cloudové civilizace a my tomu teďka chceme dát nějakou technologickou podstatu, aby to nebyly jenom kidy. Tak, struktura mojí přednášky tak je nejdřív jako báze evoluce, potom struktura skupin, historie lidstva a co teda dál, když už jako chceme se někam dál posunout.
Zase, základ tady těch, nebo principiální základ tady těch civilizací, nebo toho, v co věříme, tak není jako krucifix vytvořit nový blueprint. Protože vždycky, když přijde na řadu nový systém, tak ten nový systém přijde na řadu ze dvou důvodů. Buď se plebs vzepře, protože už toho má plný zuby, a skončí to tak, jako ve francouzské revoluci, kde prostě exekuovali Bourbony na gilotině, potom přišel Robespierre, ten byl potom taky na gilotinu, a potom přišel Napoleon, který vytvořil kód civil a víceméně založil moderní principy evropského práva. Takže jakoby vždycky to je, že blueprint střídá blueprint. To je blbost. A jeden z důvodů, proč je to blbost, je, že historie vlastně takhle nefunguje. Jenže historie se tak učí na školách. Ty paralelní systémy, a na to mě opět navedl vlastně Martin Leskovian, jako tak existují jako strašně dlouho. Římský katakomby, když Nero jako nedopatřením vypálil Řím, tak to, že se křesťani stáhli do římské katakomb, který byly pod městem, tak to byla reální funkční paralelní společnost. Moje babička, která je Vietnamka, tak já jsem vyrůstala dlouho ve Vietnamu. Vietnamci si když jim Američani přinášeli demokracii, což bylo taky jako velmi jako vtipná záležitost. Jestli znáte incident u Tonkin Bay, tak doporučuji vygooglit, protože to bylo jako velmi zábavný. Ale oni se víceméně podkopali pod zem v kuči tunelech, kde jako žili pod zemí. Prostě jako krysy, nebo jako prostě tam prostě žili a dělali tam veškeré funkce společnosti, protože nemohli fungovat na povrchu, protože tam byl napalm. Takže paralelní společnosti existují vždycky a vždycky budou. A já jenom to chci nějak oficializovat. Já tady nevymýšlím nic nového. Já vám nepředstavuji nějaký nový zlatý hřeb společnosti. Já vám jenom ukazuju to, co už je. A základ tady těch civilizací tak je nezávislost, paralelita, evoluce, optimalizace systému, že to není tak, že musíte sedět ve sněmovně 20 let, než protlačíte půlku zákona. Je to tak, že prostě můžete ten zákon dělat paralelně. Vy můžete paralelně vytvářet permanentně sebeoptimalizační systém, který funguje pro ty lidi. Ne na bázi toho, co zrovna někdo chce, protože to je sexy na další 4 roky, ale protože to funguje evolučně, protože to funguje na bázi jako nějakých základních, bazálních sociálních pravidel. A finálně svoboda. To je hodně omílané slovo, hodně si to uzurpujou, ať už populisti nebo extrémní, prostě pravicový, nebo ono je to jedno, levice, pravice už dávno neexistuje, ale je to jako velmi důležitý slovo, který je důležitý bazálně nějak respektovat. Tak. Další důvod, proč já tady neobjevuju vůbec nic nového a tím pádem jsem spíš takovým, jak je to posel světla z Cermana, než jakýkoliv jako vynálezce, protože já jsem víceméně jenom jako Jouda, co o tom jako rád mluví, tak jsou technologie, co už tu jsou. Lidi furt čekají, že já jako jim přinesu něco nového, co tady bude za 5, za 10 let. Tady to jsou věci, které ještě před třeba 10 lety byly naprostý sci-fi, už jenom kvůli procesní síle grafických karet, co přinesla Nvidia díky Game Room, který jako to pařili prostě ve sklepě a najednou celá komunita umělé inteligence zjistila, že skrz ty grafické karty, tak se dají trénovat algoritmy strojového učení. To je, AI už nemusí jako dál žít jako v totální mlze, ale může jako reálně fungovat. Takže technologie, co už tu jsou, tak jsou kryptoměny, analýza dat. Máme teďka 25x víc dat na začátku tohohle desetiletí, než na začátku minulého desetiletí. Personalizace života. Za mnou teďka bude mluvit Tomáš Šebek. Personalizace zdravotnictví. Proč chodit jednou za rok na zdravotní prohlídku? Proč nechodit, když vám je blbě? To je docela jako bazální otázka, na kterou jako teďka momentálně systém nemá odpověď, ale nemá jenom proto, že nevyužívá data. DAOs, blockchain, digitální sebeobrana, IoTs, wearables, aplikace, umělá inteligence, to je statistika. Ale to jsou všechno technologie, co už dávno existují, co nám ten paralelní svět vytvářejí, aniž bychom si to uvědomili. Evoluce. No to je, já jsem si říkal, že vás to chytne za oči, že aspoň si řeknete, tyjo, holka, evoluce, tyjo, to je pecka, ví, o čem mluví, určitě. Tak co je vlastně evoluce? Když to vemu hodně prozaicky, můj bývalý profesor na Oxfordu tak vždycky říkal, hele, Saro, ono je to fakt jako docela jednoduchý. Máš jídlo, máš pití, hierarchii, rozmnožování, přežít a mít taky něco trochu ze života. Ono to jako není úplně jako víc sofistikovaný než tohle. Podívejte se, co máš ze života, to je paráda. No nicméně, analýza tady těch sociálních skupin, tak se promítá hodně akademicky. A tady to je jenom, co bych vám chtěla ukázat, když teda volby jsou kontroverzní téma, dobře, chápu, škatulky, to nemáme rádi, tak se na to podívejme, vemte si, že každý tady z toho je prostě třeba volební lístek. To je akademický parametr toho, jak vypadaly společnosti v minulosti. A každý tady ten akademik, tak na to vzal grant minimálně 10 milionů dolarů a napsal o tom knihu a prostě na bázi, což jsou víceméně jako 4 fosílie, archeologie nemá moc fosílí. Líkyové našli něco v Olduvai údolí, kde jako našli třeba 4 až 10 jako nějakých jako částí fragmentů lebek, ale na bázi toho třeba tady maník, počkejte, tady využiju laser,
český vynález, apropos, tady Wrangham, že hostile and closed social structure, female exogamy and polygyny. Na to, že máš kamaráde 4 fragmenty lebek, tak jsi to jako upřesnil docela přesně. Takže co se snažím říct, že jako i akademická půda tak miluje tady ty kategorie. Že my jako lidi bez toho nedokážeme existovat. Takže už v evoluci a popsání toho, jak jsme se vyvinuli, tak vlastně funguje takový volební systém. Je to jenom prostě akademicky založený. Co je pro mě mnohem zajímavější, je ten chaos. Podívejte se tady na to. Vemte si, že jste vy, kdokoliv, jako v košili, v šatech, v čemkoliv, a ocitnete se tady. A jsou tam jenom šavlozubí tygři. A jako třeba 2000 mil není nic, jenom další šavlozubí tygři. Co uděláte? Ulomíte si větvičku. Super. Becka. Uděláte si nějaký kus šutráku, abyste se mohli bránit. Super. Kde se vyspíte? Vy se vyspíte možná tady, když bude nějaká jeskyně, když budete mít štěstí. A teďka si vemte, že máte sebou třeba dvouletý batolící se malý australopitéky. Se daleko nedostanete. Takže naši předci vymysleli tady sérii technologií, ve kterých se můžou pohybovat tady v tom chaosu. Ono to není samo sebou, ono to byl fakt jako docela brutál. A teďka my jsme najednou tady to naprosto pozbyli v naší moderní společnosti. Takže co se snažím říct, že vlastně to cloudový paralelní společenství není žádný výmysl, je to jenom vytvořit na bázi technologií, na bázi internetu, tady to prostředí, kde my budeme využívat tady ty technologie, ať už je to blockchain nebo DAO nebo umělá inteligence, aby jsme tady přežili. Ale to nemá s volbama nic společného. Sorry, to je úplně jako o level vejš. A já to nemyslím špatně, je to prostě jenom jako ta realita, že buď budeme žít v kategorii tabulek, který jako nám vydrží maximálně 20 let, než je budeme muset obměnit, anebo budeme žít jako v reálu evoluce, což je něco, co nás provází 3 miliony let. Struktura skupin, to je další jako velmi jako taková legrační věc, protože samozřejmě lidi jsou z toho obsesivně jako naočkovaný už jako několik set let a jenom bych chtěla tady poukázat na ty viktoriánce. To je možná jako nejzajímavější point tady v tom celém seznamu, protože vlastně Oxford, kde jsem vystudovala archeologii, antropologii, kognitivní, evoluční, tak vymyslel ten jako celý projekt archeologie. No a vymyslel ho v roce 1903, kde to byl poprvé jakoby vlastně předmět, co se učil na té univerzitě. Ale proč se učil? Učil se proto, že najednou Angličani měli čtvrtinu světa. A já to nemyslím nějak jako sluníčkářské, jako nebo nějak jako takový ten social justice warrior. Spíš to myslím tak, že když jako vy přijedete do Afriky, vezmete třetinu Afriky, tak musíte mít nějaký akademický opodstatnění pro to, proč jste jim tu třetinu Afriky vzali. Jako vy tam přijedete a řeknete, no tak jsme lepší, nebo máme lepší vlajku, nebo máme lepší hymnu, nebo máme lepší královnu, nebo máme lepší, já nevím, co všechno, čaj pijeme. Čaj a propo samozřejmě si čorli z Indie, ale to je jedno. Ale je hrozně důležitý to, že veškerý sociální teorie, které jsou teďka paradigmatem v sociálních vědách, tak jako často jsou třeba od Sir Radcliffe Brown, který vlastně vymyslel strukturální funkcionalismus, což je jako velmi zásadní způsob, jak se přistupuje k analýze společnosti v sociologii, nebo Levi Strauss, který vycházel z pařížské školy, která je zase taky influencovaná tím, co se dělo za Bismarcka během vídeňské konference v roce 1861, takže tam jsou vlastně velmi kontinuální aspekty kolonializace, které byly promítnuté do struktury naší akademické vědy. Takže jako to, že se teďka jako něco nějak řeší nebo nějak interpretuje, tak je docela jako politická agenda podepřená hodně grantama třeba jako z roku 1850. Takže jako nebuďme v omylu, že ta teorie versus praxe společenských věd není zase tak objektivní, jak bychom potřebovali. Ale co je objektivní, tak je tady ten sociální algoritmus. Všichni fungujeme stejně. Prostě mlejnek na maso. Tady třeba sedíte vy, máte apropo super koskovanou košili, ale sedíte tu a teďka máte nějaký input. Říkáte si, Sara je magor, super. Teďka to nějak jako tady zprocesujete a teďka máte nějaký output, jako až bude příště její přednáška, tak už nikdy v životě nepřijdu, nebo naopak přijdu s transparentem, Sara je nejlepší. No, tady dostanete nějaký feedback, že řeknu, ježišmarja, vy jste strašně hodnej, to byste byl hodnej, kdybyste přišel s tím transparentem. A tady bude třeba jako nějaký tlak okolí, že řekne transparent, nesmíte nosit do auly, protože ten zbytek těch lidí s těma transparentem, aby už přes vás třeba nevidělo, takže jako by to nebylo třeba možný. Tady to je vlastně sociální algoritmus, který my si vůbec neuvědomujeme. Děláme ho automaticky. Děláme ho tak, jak nás naučilo prostě 3 miliony let evoluce. Ale samozřejmě průšvih to je, když to aplikujeme na naše sociální systémy. Takže je tady nějaký feedback a pak tady máte takovou černou skřínku. A v té nikdo neví, co se děje. Já jsem pracovala několik let pro Evropský parlament, ne jako politik, ale jako digitální strateg.
Vybudovala jsem celkovou digitální infrastrukturu na obou stranách Brexitu, protože jsem pracovala pro americkou firmu, která dělala digitální infrastruktury, takže to bylo všechno od webovek, e-mailová strategie, ne obsahová, ale jako vyloženě jako pracování se SendGridem, což bylo taky jako velmi vtipný, jako zahřívání domén, prostě vytváření jako databází atd. A dělala jsem to pro zhruba 50 jako politických kampaní. Bylo velmi vtipný, že já jsem jednou přijela do Bruselu, mluvila jsem tam jako prostě s Evropským parlamentem, detaily samozřejmě říkat nemůžu, ale v kostce to probíhalo zhruba tak, jsem přišla a říkám, hele, my potřebujeme ty vaše data dostat do jednoho systému, prosím, chcete to zjednodušit pro ty lidi, prosím, pojďme to zjednodušit. A oni, není problém, úplně v pohodě, jděte se vyspat na hotel, zítra ráno se tu setkáme, dáme si croissant a bude to úplně všechno v pohodě, všechno vám to řekneme. Přišla jsem druhý den ráno, oni předložili PDF 120 stran a řekli, tady to je naše technologická infrastruktura. Takže my jsme omdleli, protože to není prostě možný fyzicky jako zaintegrovat, to prostě nejde. Ale co se snažím říct, že jako tady ten black box je to, co nás teďka momentálně brzdí. To je to, co teďka brzdí ten princip té evoluce, protože vy nemůžete dělat evoluci, když nevíte, co se děje vevnitř. Protože jste odkázaný na to, co se děje vevnitř. A vlastně ztrácíte naprosto tu, jako tu kontrolu. A Michel Foucault, vynikající filozof, tak mluví o tom, že čím míň kontroly máte tady nad tím prostředním jako black boxem, tak tím víc se stává vězení ve vaší vlastní mysli. To vězení je to, že já jsem magor a řekla jsem na začátku přednášky, že nevolím. To je sociální sebevražda. Jako já jsem jenom čekala, že někdo na mě prostě hodí jablko, co jste si vzali jako tady jako z kantýny. Jo. Takže to, že vlastně tady to se děje a to, že vy se, nebo my se prostě bojíme diskuze, to je psycho. Z čeho jiného se vyvíjí pokrok než z diskuze. Jo. Takže tady ten black box je momentálně teďka co nám naprosto zabraňuje sociální evoluci. A jenom bych vám ukázala velmi rychle to, že lidi jsou víceméně pořád opice s iPhonama, tak tady je třeba mapování jednoho skateparku Bristol Square v Americe, kde ty lidi se pořád pohybují ve stejných paternách. Mají to rádi, prostě užívají si to. Tady zase na Trafalgaru, já jsem kdysi dělala umělou inteligenci pro muzea a galerie, nebo umělou inteligenci, statistiku, jo, jako nebudem to přeceňovat, ale třeba tam bylo hrozně vtipný, že Národní galerie tak přišla za rok o 1 milion návštěvníků. A jak asi říkali, no jo, to je určitě tím, jakože Brexit, 100%, 1000%. Ne, bylo to Airbnb. Bylo to tím, že Londýn je tak extrémně drahý, že když máte prostě rodinu 5 lidí, tak jet ze zóny 5, kde bydlíte, horko těžko si to dovolíte, do zóny 1, do Národní galerie, i když je zadarmo, tak vás pro 4členou rodinu stojí třeba 200-250 liber za den. Tak to tam nejdete, že jo? Zůstanete v zóně 5 a veselé se jdete procházet a Národní galerii, když tam mají prostě goju a krásný jako portréty, tak jako neřešíte. Takže to, že oni vůbec nechápali své data, nebo své voliče, nebo to je prostě jedno, tak vůbec jako nechápali to, co jim nabízejí a proč oni tam nechodějí. Že teďka, jako když jako nejde polovina mladých lidí k volbám a oni si říkají, no to jsou, protože to jsou píčusy. Pardon, nejsou to píčusy. Vy jim jenom prostě jako nerozumíte. Vy jako nevíte, proč oni nejdou k volbám. Vůbec jako nerozumíte té komunitě, těm pohnutkám, těm názorům, protože jednotlivec se prostě teďka ve společnosti neakceptuje. Neakceptuje se, protože archeologie a historie na to není nastavená studovat jednotlivce. Jednotlivec se nevykope. Jednotlivec není v záznamech, pokud to není Tutanchamun. Takže jako já vám jenom chci říct, že jenom proto, že jednotlivec není zapsaný v análech jako dějepisu, tak neznamená, že to je irrelevantní jednotka. A za druhý, tady to je strašně důležitý, individualismus, tak byl vlastně v jedné papežské encyklice, tuším, Ježišmarja, myslím, že to byl papež jako Řehod IX., ale teďka nevím. Ale nicméně vlastně ten jednotlivec, vlastně máte, že jo, Bibli, máte starý zákon, pak máte nový zákon, pak máte papežský encykliky. Papežský encykliky jsou takový updaty prostě svatého zákona. A v jedné té encyklice tak vlastně bylo napsáno, za A bylo zavedeno peklo vůči nebi, takže taková ta dualita, která se ve starém zákoně vůbec jako neobjevuje. Ale za druhý, individualismus byl spojený s peklem. Bylo vlastně průvodní jev satanismu, že člověk je individualista. Protože samozřejmě individuum ničí společnost, protože má sobecký zájmy, je to kretén, co chce jenom uživit sebe a nikoho jiného. Takže vlastně v naší západní kultuře tak je koncept individua chápán extrémně toxicky. A já se zase ptám, proč? Když umělá inteligence je nastavená na to personalizovat data k vám, udělat vám ten život lepší, co je na tom špatného? Co je super na tom prostě jako a priori trpět, takový to jako bez práce nejsou koláče do roztrhání těla, nenechám si to automatizovat, protože bych měl moc volného času a mohl bych napsat román a to já nechci, radši budu prostě u soustruhu. To je blbost.
To je prostě přežitek industriální revoluce, je to taky systém manipulace, který buď Vatikán nebo jiný jako struktury státu vyvíjeli k tomu, aby lidi vlastně mohli fungovat tak, jak oni potřebují. Proč nemůžeme chápat individuum, jakože já, Sara, si teďka chci hrozně jít dát, já nevím, jabko a burger tady jako, dobře, obskurní jako menu choice, chápu, ale jabko a burger tady prostě do restaurace, protože chci jabko a burger a nikdo mě nemůže zastavit, ale zároveň se chci postarat o vás všechny, kdyby tady teďka, já nevím, vybouchla nebo bože bomba, tak samozřejmě tady přeskočím k nejbližšímu člověku, budu ho chránit, to se nevylučuje. Ale jako to, že jsme naučení k tomu, že se to vylučuje, tak je psycho. A znamená to potom, že ty politické strany si nás takhle přepinkávají prostě jak pinball a jenom je to prostě na bázi dalších jako 4 let, teda jako, že se rozhodneme nějak jako, nějakým způsobem žít. Mě to extrémně frustruje z hlediska evoluce. Další zajímavá věc tak je už to, že většina agentů na internetu tak jsou roboti, dobře, jako kusy statistiky, které tam jako nějakým způsobem jako operujou. Samozřejmě, že to není směrodatný v tom, jako že by to byly nějaký terminátoři, ale jako je prostě reálný, že jsme jako obklopený tím konceptem toho, že kolem nás jako je víc technologií než ne. Takže ty cloudové společnosti dávají víc a víc smysl, nebo jsou obhajitelný, protože už tam dávno žijeme. A tady to jsou krásné vizualizace toho, jak fungujeme na internetu. Úplně stejně, jak jsme fungovali na savaně, akorát prostě se na to můžete podívat jako v rámci jako miliard lidí. Jako ty klastry a to, jak jako, když se podíváte na jakýkoliv evoluční diagram toho, jak fungují jako společnosti, tak je to víceméně jako jedna ku jedný. Tyjo, a já, počkejte, já se jenom podívám na čas, protože to bude špatný. Jo, mám 3 minuty, asi 40 slajdů, tak to je v pohodě. Já to nějak proklikám. A když tak budu v aule, můžeme si o tom pokecat. Tak, historie a status quo neexistuje. To projedeme rychle, to je v pohodě. Římský impérium. Nejdřív to byla republika, potom impérium. To nebejvá, že jo, nejdřív je zlý impérium, potom je republika. Měli to naopak. Tady to je z roku 1227, ani jeden tady z těch států už dávno neexistuje. Kdybyste přišel k Mongolovi v roce 1220 a řekl, hele kámo, za 150 let tu nebudeš, tak vás buď slíkne z kůže, nebo řekne, že jste totální magor, ale ani jeden tady z těch států neexistuje. Status quo je extrémně pomývá věc. Tak zasvětit jako status quo život a nepřemýšlet o tom, tak je totální prostě zhouba. Španělská inkvizice. Stát původně vzniknul vlastně jako totální rebelie proti vlastně nadvládě a monopoli Vatikánu, takže jako ten stát jako taky byl vlastně v roli rebela. Takže to, že vám to rebelství teďka upírá, je docela jako legrační. Národní stát, ta koncepce tak existuje z roku zhruba jako třeba 1650, je to jako ta série těch úmluv utrechtských nebo jako Vestfálského míru, takže jako je to velmi jako moderní věc. No a finálně, když chceme chápat, jako, co to znamená stát, nebo hranice, nebo jako, někam patřit, tak je jako velmi vtipný se podívat tady na tu mapu Německa, která je celkem jako moderní a vidět, tak je to hrozně arbitrární, protože každý ten maník, každý tady tý puklince se cítí úplně jinak. A potom je dáte do jednoho státu a řeknete, a tady budeš volit, kamaráde, protože když to nebudeš dělat, tak jsi prostě dement. No tak, ať si to každý vyloží, jak potřebuje. A pak samozřejmě napoleonský kód civil, který nám doteďka diktuje to, jak funguje naše právo. No a pak samozřejmě, já nejsem žádný politolog, ani si na to nehraju, ale to, co se děje teďka v Afghánistánu, tak je vlastně pozůstatek velké hry z roku 1910, kde se Anglie a Rusko snažili proti sobě nějakým způsobem vyhrotit jakoby ten koncept národního státu v tom vákuu geopolitickém Afghánistánu. Snažili se tam vytvořit vlastně systém ministerstev, systém struktury, který byl jako vysoce koloniálního rázu, který vůbec jako nechápal místní mentalitu, kulturu, pohyb společností, to, že tam víc funguje nomádství, už jenom kvůli tomu terénu, než prostě to, co tam nasadili. A my máme ty dozvuky toho až teď. Nehodnotím to, protože o tom tolik nevím, jenom to prostě jako chtěla jsem se nadhodit, že je to pro nás stále velmi relevantní. Takže za mě je to paralelita a ne revoluce. Revoluce je zbytečná, protože revoluce je moment, kdy už to dojde do takového vyčpění, že už jako nemáte šanci jako na spásu. Takže proč to jako nevyvíjet paralelně ten systém? Zase já nejsem vymletej mozek jako z paralelní polis, já to jenom jako prostě říkám, že mě jako antropologovi nedává smysl, to jako když máte blbej vztah a řeknete, víte co, tak do té doby, než prostě ona mě nepodvede 10x, tak je to asi v pohodě a já to nechám být. Tak je ten prostě jako stockholmský syndrom. No tak proč jako
dobře, paralita v tomhletom smyslu možná není úplně optimální jako systém, ale jako je lepší to jako buď teda jako nechat bejt, anebo jako si říct, hele, prostě tady to nefunguje, a začít jako myslet jakoby nějak jinak, protože ta revoluce není prostě jakoby chytrý způsob, protože to zničí tu společnost. A potom vy začnete těm lidem sekat hlavy, že jako nefungovali tak, jak měli fungovat v tom předchozím režimu, což je jako taky úplně není asi optimální. Tak a teďka co dál s tím? Tak, tady jsem nám dala jakoby nějaký systém toho, těch funkcionalit, co by to mělo splňovat. Takže samozřejmě jsou tady ty základní jako evoluční aspekty, to je mít aspoň něco ze života, vzdělat se, přežít, střecha nad hlavou a to je obrana, identita. Cloudová civilizace tady to všechno teďka neumí. Můj kamarád je třeba v britské armádě a on říká, hele, obrana, super, ale prostě ten budget na to není. I když jako vlastně armáda byla většinou historický jako relace, tak byla privátní, tak teďka jako si to nemůžeme dovolit takhle fungovat. Jo. Takže jako já si nedělám iluze a nejsem nějaký prostě magorský technologický utopista v tom, že tady to všechno by to teďka splňovalo. Ale myslím si, že to splňuje několik věcí a na ty avizoval vlastně už kapitán Nemo, nevím, kolik z vás má rádo Verneovky, ale kapitán Nemo už měl dost toho světa naplněného prostě párou a osamostatnil se tím, že šel dolů do oceánu, kde jako neměl žádnou nadvládu a vlastně jako na bázi elektřiny tak fungoval a osamostatnil se totálně a vytvořil si svůj vlastní systém, že vlastně na bázi nový technologie. Ale ta grotesknost toho, že takhle se třeba vyvíjelo náboženství a chraň Bůh, já se nechci nikoho dotknout, vůbec ne. Každý ať si věří v co chce, to je jako primární aspekt svobody. Ale to, že tady ten maník, tady s tím symbolem a tady ten maník byli schopní se 10 generací jako rvát do krve a zabíjet se a my tak ani nevíme, co to je, tak to je psycho. Jo, jako vemte si, že nikdo se ani jako jednou neuplivne nad tím, že my tady máme nějaký kříž. Nebo že tady máme jako nějakou židovskou hvězdu, nebo že tady máme jako nějaký islámský symbol. Nikdo si na to ani nevzpomene. Takže to, že my dedikujeme svoje životy tomu, aby jsme prostě symbol proti symbolu, i když je to do určitý míry pro nás přirozený, proti sobě takhle jako pinkali, jak blázni, jak ping-pong a neposouvali se dál, tak to je pro mě jako extrémně nebezpečný v zvlášť téhletý době, protože to postrádá vlastně kritické myšlení. I když ta univerzalita symbolů třeba tak tam je a je to důležité si jako se na to vzpomenout, jakože všichni lidi jsou pořád jenom lidi a rozdělit je pomocí národních států nebo arbitrárních hranic, tak je vlastně blázností. A je tady to, nevím, jestli máte rádi Monty Python tak jako já, ale život Briana tady to prostě krásně ukazuje. Imagine Communities, najděte si to, nebudu na tom dlouho trávit čas, protože už jsem 3 minuty přes, takže se omlouvám, už běžím, Tomáši Šepku, jestli tu seš, tak se ti omlouvám, už to bude, ale Imagine Communities, Anderson 1991, přečtěte si to, je to vlastně antropologický vlhký sen o tom, jak fungují vlastně vymyšlené komunity nebo komunity jako v éteru, aniž by byly vlastně pouctatnění, jak se to řekne česky? Podpořený tak národním státem. A tady to jsou vlastně různé ještě formy státu, které on může mít, takže to, že zase tady si třeba Iron Fist Communists, tady s New York Times Democracy budou rozbíjet hlavy, tak mi prostě přijde jako groteskní jako strávení života, takže lepší je v tom proplouvat na bázi toho, co vlastně si myslíte, jako že je správný. Tady to je zajímavý projekt, na který se určitě podívejte, jak jako místní katastrofální třeba jako jevy, tak jaký mají efekt na místní národní stát nebo na místní jako uskupení. Je to velmi zajímavý, třeba jako když někde dojde voda, tak se to udělá s místní státní strukturou, Global Chaos Map Project, mrkněte na to. A finálně Swarm Intelligence je koncept, který já věřím, že díky tomu tak se na tom internetu budeme pohybovat přirozeně, protože Swarm Intelligence je něco, co funguje tak jak pro mravence, tak pro nás, že budeme vždycky fungovat jako v nějakém systému. My nechceme zahynout, my nechceme umřít, my chceme fungovat a Swarm Intelligence je vlastně koncept, který shodou okolností v umělé inteligenci funguje, kde ta společnost jako se nějak dá dokupy. Tady to přeskočím, to je vlastně, že na individuální úrovni to funguje, na makro systemický úrovni to taky funguje, uprostřed je totální chaos a černá skřínka, kde nikdo neví, co se děje a to vlastně z toho vzniká to odloučení toho jednotlivce a toho státu, který je vlastně strašně škoda. Tak, hodně jsem vám toho ukázala, máte tady asi 2 reakce, buď jako je tam hodně těch diagramů, nebo už toho máte plný zuby, takže já to teďka ukončím s tím, že aplikace umělé inteligence a tam, kde cloudový společenství může nejvíc pomoct, tak jsou věci jako je DAO, věci jako je zdravotnictví, což o tom bude mluvit Tomáš Šebek, to vůbec si ani nedovoluji do toho teďka zabrušovat, protože on je naprostý expert a já ne. Věci jako je vzdělávání,
Takže třeba to, že můžete mít personalizované úkoly, personalizovanou výuku, personalizovaný vlastně tutory na to, jako na co jste talentovaný, nebo třeba analýza sentimentu žáků, takže jestli jsou smutný, veselý, jaký na ně má efekt ta výuka, a potom tomu přizpůsobovat to kurikulum. A tady to už jsou třeba systémy, které na té bázi už dávno fungují. A jsou zadarmo, jsou nestátní, jsou privátní a nějakým způsobem už běžej. A Pioneers, lomeno, technologický rychlý šípy, který máme v paralelní polis, tak se na nás přijďte podívat, protože bychom byli rádi, kdyby se to s náma probrali jako ještě víc do hloubky. Tak jo, moc děkuju, omlouvám se za zpoždění a ještě jednou díky.